Čau, kázu vítám u dalšího videa. Dneska mám pro vás něco speciálního. Bude to první desert, který tady na tomhle kanále vlastně budu dělat. Jedná se o citronový cheesecake a bude k tomu malinový kuli. Tak, jako první se teda pustíme do toho těsta nebo do toho krému prostě, co nám pak to vlastně bude tvořit ten výsledný cheesecake, který pak naléme do té formy. Takže základ bude mascarpone, to znamená, tady mám takhle dvě krabičky, takže si to normálně otevřeme. Kněžící to tam vyškrábneme. No, hezky všechno. Tak jedno. Dáme ještě druhý. Mascarpone je vlastně italský jako druh sýra, který je vyráběný ze smetany. Dneska už všude dostupný. Určitě bych se vyvaroval tomu používat nějakou náhražku, nějaký pomazánkový máslo nebo něco podobného. Co tam není zase tak drahá ve záležitost. No, už tady to si takhle dám stranou. Teďka si vezmu metlu. Mohl bych to samozřejmě asi dělat celý klidně robotem, ale myslím, že není nějaký moc velký důvod. Na metlu a hezky si to rozmíchám pěkně. Je dobrý, když to vyndáte z ledničky třeba takových 15-20 minut klidně předtím. Není to pak tak strašně jako hustý, líp se to rozmíchává. Tady ten recept, který konkrétně jsem našel na kanálu na YouTube od Gordona Ramseyho. Ten to přesně říká, není třeba chodit do posilovny, když si dneska můžu udělat cheesecake takhle s metlou, bez nějakého přístroje. Tak trošku jsme si to rozmíchali, teďka tam dáme cukr, normální krupici nebo krystal, to je v podstatě to samý. Dáme ho tam na tohle množství, to znamená, my jsme měli nějakých 500 gramů toho mascarpone, tak tam dáme zhruba takových 130-140 gramů cukru, takže já tady vidím cukr krystal, dáme ho tam nějakých těch 140 gramů asi. Klidně po částech ho tam můžeme vmíchat. Přidáme ještě tu druhou půlku. Stačit asi. Já dobře o tom zapracujeme. Docela dobrá posilovna, musím říct. Tak, smíchali jsme si teda to mascarpone s tím cukrem. Další, co tam přijde, tak jsou tři vajíčka. Trošku si ale předtím taky musím našlehat nebo malinko jako rozbít, prostě rozmíchat. Já myslím, že se můžu dát klidně tady do toho, v čem už byl ten cukr. Jedno. Tak druhý. Třetí. Samozřejmě bez kořápek. Krása. Tak já si vezmu nějakou malou vidličku třeba. Malinko ty vajíčka jenom tak jako rozbijeme. My jsme tam prostě nedávali úplně celý. Tak. A zase klidně po částech, nemusíme to tam dát celý najednou. To tam pěkně došleháme. Ono se to tím samozřejmě hodně naředí. A je opravdu důležité to tam celý zašlehat, aby nám prostě vzniknul taková jednotná hmota, krém.
No, není potřeba brát nějakýho robota. Tak dáme tam ještě z druhou půlku. To už potřebovat nebudem. Strašně jednoduchý tohle těsto, myslím, že to opravdu může udělat doma každý, hlavně proč se to tak dá udělat opravdu v nějaký jedný míse, člověk prostě nemusí špinit 3-4 nějaký přístroje, mísy, metly, člověk tam se to takhle prostě udělá v jednom. No, mě se takhle nakloníme, pomůžeme si. Tak, teďka už tu konzistenci máme docela dobrou, si myslím. Přece jenom si že trošku doladíme. Přijde mi to možná, že to je zbytečně hodně řídký, to ty vajíčka samozřejmě udělají vždycky takhle, to je v pohodě. Takže se vezmeme trošku hladký mouky a dáme tam takový 2 žíce zhruba, myslím si, že by to tak mělo být. Radši prostě postupně. Co jenom přidat jde vždycky. Ubrat mouku, už teda to nevím, jak bych dělal. No, pěkně to tam prostě zašleháme. Aby se nám to všechno spojilo. Chtěl si trošku tam dám. Za mě dobrý. Takže ten základ bychom měli, to znamená mascarpone, vajíčka, cukr, trošku hladký mouky. A teďka do toho těsta dám ještě citronovou kůru, že jo? Přece jenom je to prostě citronový cheesecake. Takže tady mám dobře omytý citron. Vezmu si nějaký struhadlo. A takhle vždycky trošku strouhnu. A dám tam trošku té kůry. Jo, takhle. Hezky s tím citronem otáčím, abych tam strouhal opravdu jenom tu žlutou část, přes jenom ta bílá část té kůry pod tím, už je pak hodně hořká. Takže takhle pěkně. No to tomu dá krásnou kou svěžest, cukrový aroma, hezky citrusy, bomba. Není potřeba úplně šetřit. Tak, za mě takhle dobrý. Takže to tam ještě naposledy zamícháme. A myslím, že teďka už to má úplně ideální asi konzistenci. Možná ještě úplně malinko té mouky. A jak poslední mocný závěr. Tak super, krásný jednolitý těsto. A jdem si připravit formu, do které to pak dáme. Tak jo, to jsme si vymazali takhle pěkně formu máslem. Vezmeme si to těsto, ještě to můžeme prostě takhle předtím, než to tam nalijeme, trošku promíchat. Tak a vylejeme to tam. To je super konzistence, takhle to má přesně vypadat. Vždycky všechno to tam vyškrábneme. Krásně to voní úplně po té citronové kůře. Myslím, že to bude fakt dobrý. Tak. Krása. Takže máme to tam. Trošku s tím takhle pohnem, aby se nám to těsto dostalo samozřejmě všude.
Můžeme si to malinko klidně nějak bouchnout. Tak. A jenom takhle ještě utřu ty strany, aby se nám to tady nějak ještě nepřipálilo. Máme to hotový, můžeme to jít dát do trouby. Takže troubu jsme si přehřáli na 180 stupňů a já to tam budu péct takových 35-40 minut, záleží samozřejmě kolik máte toho těsta, jak je to vysoký. Takže já to tam takhle dám opatrně. Zavřeme to, samozřejmě v průběhu to trošku nějak kontrolujeme, aby se nám to třeba nespálilo. A uvidíme za těch 40 minut, jak to bude vypadat. Tak můžeme si teda teďka připravit to malinový kuli. To znamená, že takhle máme nějaký hrnec nebo nějaký rendlík. Dáme do toho maliny. Můžou být samozřejmě klidně i čerstvý. Takhle tam vysypeme. Mě samozřejmě pustí trošku vody, ale myslím si, že to nebude stačit, takže tam určitě pak je trošku ještě přidáme. No, necháme je prostě na mírném ohni skrz vařit. Já tam dám teda ještě trošku asi té vody. Tak. Takže do toho malinového kuli přijde určitě citron, citronová šťáva, to znamená použijeme určitě ten, co jsme si z toho oškráboli tu kůru. Takže ho tam hezky vymačkáme, to bude mít krásnou takovou svěží chuť. No, nemusíme s ním úplně šetřit. Ty maliny jsou přece jenom jako poměrně kyselý, citron kyselý, takže to musíme něčím malinko vykompenzovat. Takže já tam nasypu trochu cukru. Tak. No a hezky to prostě svaříme, aby se nám ty maliny pěkně rozpustily. Myslím, že to bude plná pecka. Takže takhle na mírném ohni to necháme prostě hezky celý spolu provařit. Takže to kuli jsme si už takhle hezky uvařili. Jo, myslím si, že to má úplně ideální hustotu, je to dobře dochucený. Ideální poměr toho cukru a té citronové šťávy. Takže teďka si to propasírujeme. Teď jenom nechceme tam mít ty zrníčka, že jo. To pak je otravný, ale to do zubů a není to úplně příjemný. Takže to takhle do nějaký vedlejší prostě nádoby nebo do nějaký mísy. Si to takhle hezky prostě přes cedník. Hezky předsedíme. Pěkně to tam vyškrábneme. Tak a prostě pomocí nějaký žice nebo naběračky to hezky propasírujeme. Jo, vidíte, že takhle hezky do spodu nám teče krásně jenom to kuli nebo ta omáčka. Prostě je vlastně francouzský jako výraz takhle pro jakoukoliv omáčku s ovoce. Nejčastěji se dělá takhle malinová. Je to prostě jenom ovoce rozvařený, jsme se to ukazovali, cukr, ta citronová šťáva. Takže takhle se to krásně všechno propasírujeme. Aby nám tam zbyly opravdu jenom ty semínka. A samozřejmě si to trošku vychladíme, protože je to hodně horký a i ten cheesecake by měl chvilku být v lednici, než se bude krájet, aby jsme to servírovali vždycky vychlazený trochu, pak je to takový osvěžující, daleko příjemnější. Tak já myslím, že už skoro bude. Jo, víte, že nám tam opravdu zůstaly vlastně jenom takové ty semínka. Ještě takhle, když tak můžu ze spoda sebrat trošku ty hustý, takové propasírované dužiny. Tak tohle to už vyhodím, to nebudu potřebovat. Jo, takže vidíte, tady máme krásně propasírovanou, ideálně hustou malinovou omáčku, nebo to malinový kuli.
Takže já se teďka dám na chvilku do lednice vychladit. No a už si můžeme pak rozříznout ten cheesecake, vyndal jsem ho před chvílí z trouby, vypadá krásně. A nějak si to teda naservírujeme. No tak jo, tak kvůli už se nám vychladilo i ten cheesecake, tak jsem se ho takhle rozkrojil. Myslím, že vypadá úplně krásně. Ozdobil jsem to teda ještě trošku kůrou z limetky, pár čerstvých malin a to malinový kuli na to. Takže já se na to těším, myslím, že je to super desert, jestli to určitě taky zkuste. Tak jo, tak máme teda hotovo. Nandáno, vypadá to fakt super. Dejte mi vědět, jestli se vám takovýhle videa líbí, abych teda točil i častěji třeba nějaký deserty. Přece jenom já úplně nejsem nějaký velký fanoušek pečení, ale jednou začal jsem to sladký, dostane chuť každej, takže si takhle vždycky můžeme něco udělat. Určitě si to zkuste, dejte mi vědět, jak se vám to povedlo a budu se těšit zase příště. Čau!